Lidem v exekucích se od 28. října do 28. ledna příštího roku naskýtá jedinečná možnost, jak se vymanit ze svých dluhů. Odstartovala akce nazvaná Milostivé léto. Milostivé léto je veliká šance pro dlužníky, také pro dlužníky města, kteří jsou v exekucích. Dlužníci, kteří mají dluh vůči státu, případně obcím nebo firmám, kde je podíl státu, mají možnost v tomto období uhradit jistinu dluhu a v podstatě uhradit minimum na nákladech exekučního řízení. Podmínkou je, že ten dluh musí být vymáhán exekučně. A důsledek je, že se jim vlastně promíjí penále, příslušenství a náklady exekuce. Zjišťovali jsme, kolik lidí dluží a za co přímo městu Valašské Meziříčí. V současné době je evidováno 860 dlužníků s exekučním příkazem. Někteří jsou mají dluhy na pokutách, ti můžou být i mimo městští, to znamená, že jsou mimo region Valašského Meziříčí. A 105 máme na komunálním odpadu, s tím ale, že někteří z toho komunálního odpadu právě mají dluh i na dopravě, takže to jsou samozřejmě, je to sloučené do jednoho exekučního řízení. Proti dalším 17 občanům je vedena exekuce kvůli dluhu na nájemném. A co dlužníkům vzkazuje radnice? Především bych vzkázala všem lidem, kterých se to týká, kteří ví, že mají dluhy a jsou v exekucích, protože to vždycky ten člověk samozřejmě ví, aby byl aktivní, aby se o tu věc zajímal, protože je to opravdu šance, aby se některých dluhů zbavil. A určitě sledujte webové stránky města, Facebook města. Pomoc zájemcům poskytuje i občanská poradna pod křídly z kanceláří v budově knihovny. Dlužníci, kteří potřebují poradit, nejsou zorientovaní té situaci, můžou navštívit naši občanskou poradnu, kdy konzultační hodiny máme pondělí až čtvrtek a aktivně informujeme o všem, co se děje na našem Facebooku. Milostivé léto se vztahuje rovněž na nedoplatky za elektřinu, plyn a na televizní a rozhlasové koncesionářské poplatky. Netýká se naopak třeba dluhů u mobilních operátorů anebo za nesplacené spotřebitelské úvěry u bank a společností. Krajská správa a údržba silnic je připravena na příchod zimy. Zimní období začíná pro silničáře dle zákona 1. listopadu. K dispozici mají dostatek zásob posypového materiálu a připravena je i samotná technika, která bude vyjíždět na silnice. Jsme připraveni tak, abychom s ohledem na minulá období pokryli ty připravené zásoby, to znamená, že na letošní zimu máme připraveno 46 tun posypové soli a 41 tun inertního posypu. Operační plán zimní údržby na každé té deponii, na každém tom středisku, tak předpokládá určitý tisíce tun soli a inertního materiálu. A v případě, kdy dochází ten inertní materiál nebo i ta sůl, tak je dodavatel povinen zajistit zásoby v dostatečném množství. Středočeští silničáři se starají o více než 8,5 tisíce kilometrů silnic v kraji. Konkrétně se jedná o silnice 2. a 3. třídy. Na některých místech se již tradičně počítá s větší nutností zimní údržby. Jsou to ty části, které jsou ve vyšší nadmořské výšce. Středočeského kraje se to týká například na Rožmitálsku, ale i tady na Rakovnicku jsme ve vyšší nadmořské výšce, takže tam samozřejmě můžeme předpokládat, že bude větší množství sněhu. Loňská zima se zařadila mezi nejdražší zimní sezóny od roku 2000. Údržba silnic vyšla na 420 milionů korun. Ještě vlastně během března jsme museli vyjíždět a měli jsme situace, kdy jsme museli odstraňovat ty závady vzniklé na silnicích. Budeme doufat, že ta zima nebude tak náročná, ale počasí se neporučí, takže samozřejmě budeme reagovat na to, jak se zima bude vyvíjet. Silničáři taktéž apelují na samotné řidiče, aby nepodcenili správnou zimní výbavu a aby byli ohleduplní k řidičům techniky. Dagmar Kopečková, Televize Praha. Zatím jde pouze o staveniště, ale už brzy se frekventovaný úsek v blízkosti MHD a pošty stane atraktivním vstupem do sídliště Trávníky. A to díky rekonstrukci zdejší tržnice. Město tu chce zachovat princip opěrné zítky, která dostane novou funkci odpočinkové plochy s lavičkami. Součástí je kompletní výstavba také veřejného osvětlení, modernizace městského kamerového dohlížecího systému, veřejná zeleň a připravujeme také provedení nového vodního prvku, který by měl být realizovaný na jaře příštího roku. Na něm aktuálně pracuje sochař Radim Hanke.
Cítka z lícového zdiva bude lemovaná výsadbou středně vysokých keřů a dvojitou řadou vzrostlých stromů. Tato úprava vytvoří přirozenou bariéru odrušné křižovatky, sníží prašnost a vytvoří příjemné mikroklima. Finanční prostředky na realizaci této úpravy probíhají čistě z městského rozpočtu. Nicméně připravujeme projekt regenerace panelového sídliště, který bude na to navazovat, tam by měly být dotační prostředky využity. Stavba bude dokončena koncem letošního roku. Radnice však plánuje slavnostní otevření až na jaro. V tu dobu už si bude moci veřejnost vychutat atmosféru s prvními květy i vodní fontánou. Práce vyjdou na 6 milionů korun. Nový domov pro zdravotně postižené vznikne v Krnově v prostoru bývalé školní zahrady. Představitelé kraje 1. listopadu předali pozemek stavební firmě. Je to jedna z mnoha investic, které Moravskoslezský kraj plánuje právě do oblasti sociální. V letošním roce a v těch budoucích letech chceme celkem proinvestovat více jak 1 miliardu korun. Jedno z takových projektů, které jsou, je právě tady v Krnově, kdy postavíme zázemí 3 domovů pro 12 klientů našeho sociálního zařízení právě Harmonie, které se nachází v Krnově. Zařízení bude určeno lidem s poruchou autistického spektra, kteří vyžadují zvláštní péči. Půjde o 3 jednopodlažní domky. V každém budou 4 pokoje se společenskou místností a kuchyňským koutem. Celkem tu bude žít 12 klientů ve 4členných domácnostech, budovaných s maximálním respektem k jejich soukromí. Podobné zařízení v péči o tyto postižené v Moravskoslezském kraji dosud chybí. Je to posun k přirozenému prostředí. Opravdu, aby se starali o takzvaně svoji domácnost s pomocí sociálních pracovníků, ale tak, aby se dostali na zahradu, kde budou moct využívat celou tento projekt vlastně celé zahrady a budou zde moct strávit svůj volný čas. Ale jde nám i o to, aby se lidé dostávali normálně do města, mohli si jít nakoupit třeba v doprovodu, ale prostě, aby si užívali život jako každý jiný, bez bran, bez plotu. V jednom z domků budou mít zázemí sociální pracovníci. Celý objekt má být hotov do roka a půl. Na finančním pokrytí investice za 39 milionů korun se podílejí 3 zdroje. Z toho 22 milionů jsme získali z evropské dotace, 1,3 milionů je státní dotace a zbývající částka jde z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Roškotovo divadlo se rozeznělo speciálním koncertem. Ten se zde konal jako odložená oslava 70. narozenin Františka Uhlíře. Tedy kontrabasisty a skladatele, jenž sice proslul po celém světě, ale na své kořeny nikdy nezapomněl. Čehož si váží i vedení města. Já jsem měl dneska příležitost panu Uhlířovi pogratulovat k těm odloženým 70. protože on reprezentuje nejenom tu jazzovou hudbu, ale zároveň reprezentuje i naše město. Pro první část večera si Orlicko-Ústecký rodák ke spolupráci přizval sestavu, jež byla nazvána Orlický jazzový výběr. Publikum se v praxi mohlo přesvědčit, že v našem regionu se rodí hudebníci, s nimiž by František Uhlíř mohl vystupovat na pódiích těch nejvyhlasnějších světových scén. V budoucnu by pak pomůži, který byl tak trochu jejich vzorem, mohli převzít pomyslné žezlo. Já se s panem Uhlířem v podstatě znám už od malička, protože to je příbuzný a byl to takovej můj možná i trošku sen si s ním někdy zahrát na jednom pódiu a dneska se to podařilo a jsem moc ráda, že mě oslovil. Pro mě to byla fakt velká podsta zahrát se s Františkem, vlastně mě to přišlo jako úplně neuvěřitelná věc, že to šlo, protože ať se to nemusí zdát, protože mi je 24 let, tak jsem od malička vlastně na téhle muzice vyrostla a František Uhlíř byl pro mě něco jako takový superman, jeden z těch, co jsem poslouchala, takže to bylo nádherný. No. Ten band je úžasný, Eliška, Linda, to jsou výborní muzikanti, Honza taky a oba Honzové, takže to bylo krásný s nimi spolupracovat. Po pauze se představili další hudebníci, kteří společně s loňským jubilantem přednesli dílo vzniknuvší právě pro příležitost autorových 70. Jsem napsal svitu, která se jmenuje Story of My Life, jsem si to vymyslel a tam jsem napsal prolog a 7 skladeb. Na každý desetiletí jedna skladba. Nezbývá než Františku Uhlířovi popřát vše nejlepší, hlavně zdraví a energii pro další hudební počiny, na které se budou posluchači těšit nejen v jeho rodném městě.
Slunce v zádech, vítr ve vlasech a nekonečné dobrodružství před sebou. Tak si asi někteří z nás představují život dobrodruha. Cestovatel Pavel Linke pravidelně vyráží na offroadové výpravy po Evropě mimo zpevněné cesty. O svých zážitcích a zkušenostech tentokrát z Chorvatska přišel povyprávět ve čtvrtek 14. října na malý sál kulturního střediska. Jeli jsme offroadem, jeli jsme 4x4, mimo silnice, a to je v podstatě naše takové dobrodružství, kdy vlastně my jedeme úplně mimo civilizaci, mimo turistické oblasti a projíždíme to všechno náhodně, vybíráme místa, nebo v podstatě ani nevybíráme, jedeme a ten osud nás posílá dál a dál a dál. Mám body na mapě určený a potom si je spojuju vlastně tou cestou. Jedu pomalu a spojuju si. A vždycky třeba jedeme a syn někde něco vidí a řekne, hele, tady by se mohli třeba zatočit a podívat se tam. A pak už ta cesta třeba pokračuje úplně někam jinam. No. Nebo něco se stane, nebo nějaký člověk, někde vidím nějakého člověka, jak k němu zatočíme a už se nevracíme, nebo spaní. Taky děláme to, že vlastně jedeme, vždycky máme takový, jako, mám takový vnitřní zásady na spaní mimo civilizaci, žádný lidi. Takže jedeme po nějaký velký polní cestě, zatočíme na menší polní cestu, z té ještě na menší a na té ještě menší zatočíme na stranu, aby jsme nepřekáželi. A tam spíme vždycky a takhle tady ta zásada vždycky funguje všude. Příprava podobné výpravy zabere kolem jednoho roku. Náklady se pohybují zhruba ve stejné výši jako náklady na dovolenou u moře a i zkušeného cestovatele, jako je Pavel, občas něco zaskočí. Překvapilo mě teďkon tady z té cesty toho Chorvatska, to jsme si nějak moc trošku jako neuvědomili, že tam jsou pašeráci a jeli jsme první den, první spaní to bylo a přijeli jsme na hranice, to bylo Chorvatsko s Bosnou a tam byla taková louka krásná. Tak říkám, no tak najdem do prostředka louky, že jo, to bude paráda. A v jednu ráno nás budili celníci, že jako kontrolovali nás a řekli nám, aby jsme odjeli tak nějaký 4 kilometry stranou, že to není dobrý tady spát, že to je asi nebezpečný, že tam můžou být ty pašeráci třeba.